O institutu CEMI jsem se dozvěděl z jeho facebookového profilu díky bývalým absolventům, kteří sdíleli facebookový profil institutu. Instituce, my jsem vlastně získala informace o něm přes ocenění českých podnikatelek a velmi mě to zaujalo. Je to moderní způsob samozřejmě pro nás vytížené podnikatelky přes internet a jsem moc ráda, že to takhle dopadlo, jak to dopadlo. Že mi vlastně se mi umožnilo tady to studium. Institut jsem si vybral z toho důvodu, že keď jsem hledal další možnosti studia, tak na internete jsem natrafil na tuto stránku a viděl jsem tam aj známých lidí zo Slovenska, kteří tu študovali. No a aj na jejich referenciách jsem se právě rozhodl pro toto studium. Studium na CEMI jsem si vybral z toho důvodu, že každý rok si stanovuji takový úkol větší, který bych rád splnil. A po rozhovoru se svým kamarádem, děkanem vojenské fakulty vojenského zdravotnictví a po tom, co jsem viděl na internetu kolem studia na CEMI, tak jsem si řekl, že pro letošní rok by to mohl být ten správný úkol. Já jsem se studiem velmi spokojená a nejvíce se mi líbí možnost studování dálkově a konzultace se vyučujícími prostřednictvím e-mailu, případně telefonicky, a je to velmi rychlé, odpovídají na e-mail víceméně okamžitě, případně do druhého dne. Právě to ma zaujalo asi tiež tak najviac na tom, ten e-learning, že vlastně dá se to z pohodlia domova absolvovat, takže určitě velké pozitivum na tomto studiu. Moc mě zaujal, že právě to studium je distanční a já, když vlastně nemám nohy, tak funguji docela rychle, takže aby chodila do školy, tak to bych asi nezvládla, takže se mi moc líbil na tom, že můžu studovat přes internet. Vzhledem k tomu, že většina z nás jsme zaměstnáni, máme rodiny, toho času není tolik a je to výborná forma pro vzdělání. Tak určitě strategický management, jak jsem se dívala potom, myslím, že tam máme taky nějaký takový osobní rozvoj. To mě velice zajímá, protože to studium vás vždycky někam posune. Pro mě všechny, jelikož jsem úplně z jiného oboru, tudíž se učím úplně nové věci, které vlastně využívám. Těším se na všechny studijní předměty, nejvíc asi na marketing a komunikaci. V prvním semestru mě na institutu CEMI zaujala skladba předmětů, která rozšířila mé působení na akademické půdě také o praktické znalosti, například v otázkách finančního nebo manažerského účetnictví. Jsme měli možnost prakticky aplikovat metody manažerského účetnictví v praxi. Stejně tak tomu bylo i v ostatních předmětech. Vnímám lektory jako velmi inteligentní a povolené, takže dokáží poradit vlastně z jakékoliv oblasti. Tudíž ty informace se dají přenést do různých oborů. Paní inženýrka Matoušková je naprosto úžasná. Ta mě zaujala úplně neskutečně. A moc se těším, že s ním budu spolupracovat. Rád bych taky vyzvedl práci celého lektorského týmu, který je velmi profesionální ve všech oblastech, ať už to jsou oblasti odborné, jejich odborné kompetence, tak také jejich schopnost a ochota s námi studenty komunikovat. Je tam i dost žen, takže to je dobré. Náplň předmětů, která je poskytována v rámci našeho oboru ekonomika finance, prolíná praxi plnohodnotně a přímo směřuje k využívání v praxi. Od studia na CEMI očekávám, že mi přinese rozšíření znalostí. Studoval jsem lékařskou fakultu a tam jsme prošli školením mnoha směry, ale CEMI se mi zdá, že by mi mohlo poskytnout rozšíření obzoru
ve směru marketingu a komunikace, které se na vysoké škole mého typu, který jsem absolvoval, tolik neučilo. Studium na CEMI bych určitě doporučila, jelikož je možnost využití v jakémkoliv oboru. Lektoři mají přesah do všech možných oborů, jak podnikání, tak i státní sféry, a tudíž ty informace se dají použít nebo uplatnit kdekoliv. Před 5 rokmi jsem inicioval vznik neziskové organizace a vlastně pracujem tam jako dobrovolník a koordinátor projektů, takže aj poznatky získané v tomto štúdiu by som práve chcel zohľadniť a využiť v tomto združení, a dúfam, že mi to štúdium v tomto pomôže.